Vidíte ze záznamu, zdravím vás všechny, já počkám, jestli se ještě někdo přidá. A já jsem se rozhodla dneska udělat takový spontánní jenom vlogísek, protože potřebuju reflektovat nějaké svoje dojmy i za předpokladu, že jsem si udělala mentoringový prázdniny do podzimu. A připnu tady zprávičku, napište mi, jak se vám dnes daří. Daří. Tak. Zkusím to připnout, jestli to vůbec jde. Ahoj všichni, co se přidáváte. Já tady chci jenom dneska prostě chvilku žvanit. Nebudu říkat asi nic úplně převratného. Napište mi, jestli mě slyšíte, když tak, jo, protože... Jo, připnout. Jestli mě slyšíte, že to jsem nechtěla. Jestli mě slyšíte, protože nevím. Chtěla jsem jenom tak nějak jako popovídat, jak si mám a poreflektovat věci, o kterých přemýšlím. Mám teď takový hodně období, kdy prostě jdu za věcma. Děkuji, Péťo. Mám takový období, kdy si prostě jdu za věcma, který zdánlivě nedávají smysl a naprosto to naplňuje takový ten můj objev poslední doby, kdy hodně přemýšlím právě nad nějakou pasivní energií. A já jsem se nedávno začala zabývat trošku hermetismem. Jenom povrchově vesměs, ale hrozně mě baví z jeho pozice přemýšlet nad různýma věcma. Jo, Péťo, super. Nad různýma věcma, protože hermetické principy zahrnují takový ty docela jednoduché věci, které souvisí s nějakou rovnováhou. Vlastně tam jde v podstatě o rovnováhu obecně. A já tak začínám teď vnímat spoustu věcí a víc než kdy dřív mě to táhne k nějakému v uvozovkách temnému přemýšlení, ale myslím tím prostě to, že víc oceňuju tu pasivní energii, která mě obklopuje, protože vlastně mám pocit, že už jsem vyčerpaná z toho patriarchátu a z toho světla všeho a z toho, jak se všichni snažíme být hrozně produktivní. A říkala jsem si, že to moje volání po nějakém jiném přístupu zkrátka nebylo úplně jako marný, že to něco znamená. A i když společnost hodnotí tady ty věci jako nežádoucí, tak mám pocit, že to je něco, co mi teď ukazuje, kudy se mám vydávat a že je to něco, co u mě aktivuje, nevím, jak to jinak říct, ale nějakou... Dalo by se tomu říct intuice, něco, řekněme, že já z hlediska svojí diagnózy, protože jsem nedávno zjistila, že mám ADHD, tak já prostě něco jako intuice, já jsem myslela, že to jako nemám, nebo že tomu nejsem schopná naslouchat, protože můj mozek funguje na náhlé vlny dopaminu, to znamená, že mě pořád napadají nové věci a já je vždycky nemůžu si za nima vždycky jít, protože bych se vyčerpala a když si vždycky jdu za nějakýma svýma spontánníma nápadama, tak já investuju energii do něčeho, co nakonec ani nevyjde a nic z toho nakonec nemám. Takže já jsem začala být opatrnější v tom, co se týče nějakého naslouchání, spontánních akcí a podobných věcí. A došla jsem k závěru, že musím mít nějakou matematiku v tom, kolikrát se nějaká myšlenka objeví, než si za ní jdu. A bohužel se mi to vždycky úplně nehodí do krámu, nicméně víckrát jsem cítila zkrátka potřebu snížit svoje vstupy na tomto profilu nebo změnit nějak způsob, jak tady s vámi budu komunikovat. A nějak jsem prostě nenašla nic, co by mi fungovalo. Přitom pro mě tenhle profil je pro mě hrozně důležitý, protože já jsem vždycky chtěla dělat osobně rozvojový content, ale zároveň čím víc něco vytvářím, tím víc zapomínám žít.
a dělat prostě jiné věci, ze kterých bych mohla vůbec čerpat pro nějaké vedení nebo poznávání toho, co tady vyprávím. Takže z toho důvodu já jsem si už několikrát zkoušela dát nějaký odstup od tady tohohle obsahu a řekla jsem si, že zkrátka teď je vhodná doba, kdy už mi prostě hoří koudel u zadku a já potřebuji odevzdat diplomku. Už jsem myslela, že ji budu mít v květnu dávno odevzdanou houby. Mám asi 2 kapitoly a potřebuju toho mnohonásobně víc. Zároveň se u toho snažím napsat knihy, zároveň u toho pracuju, zároveň u toho musím napsat diplomový scénář, který taky nemám a tak dále a tak dále. A teď jsem cítila fakt jako silný tlak napsat nebo začít dělat ten demonologický podcast. A u toho ještě recenzuju knížky a filmy a tak dále. A prostě když to chci dělat jako s nějakým odhodláním nebo s nějakou silou, tak nejde pořád si dělat dojnou krávu prostě tady z tohohle kanálu. A úplně to nejde a ani nechci, jo, protože nemám pocit poslední dobou, že bych měla nějakou přirozenou inspiraci, co tvořit, když mám tvořit jako nějak jako soustavně ten content na ty sítě a na ten YouTube, abych měla ten úspěch. Nefunguje mi to a nebudu to tlačit. A proto jsem se rozhodla v tomhle, ne že přestat, ale jít víc do té pasivní energie. Napište mi, když tak, kdo tady jste, co si o tom myslíte, nebo jak to cítíte. Já mám pocit, že když prostě mluvím spontánně, tak je to lepší než vytváření nějakého kontentu, ale pořád platí to, že to beru jako odpočinek od nějakého mentorování, protože pořád mi chodily nějaké zprávy a pořád dokola ty stejné zprávy, jo, že lidi nebyli prostě schopni, a vím, že vy, co mě sledujete, tak to není váš případ, ale vím, že mi chodily zprávy i od lidí, kteří mě třeba ani nesledovali, nebo neměli šaj, čím já se zabývám, ale chtěli ode mě poradit na svoje specifické problémy, a to se děje pořád dokola všem, co dělají nějaké mentorování prostě na sítích. Jo, a zkrátka bez kontextu nemá tahle práce vůbec smysl a už mě to unavovalo, protože mě vážně nebaví pušovat lidi do něčeho, co oni nechtějí slyšet. A bohužel spousta lidí ode mě chtěla slyšet o tom, jak se manifestovat specifickou osobu, ale už nikdo nechtěl slyšet, že jestli chcete mít výsledky vlastně v manifestaci čehokoliv, tak to musíte pustit a zabývat se sebou a jít víc do sebe a prostě řešit si to, jak vy se cítíte v tomhle těle, na tomhle světě, a to jako lidi nechtějí prostě slyšet, protože lidi jsou závislí na svých specifických lidech a na věcech, který jim vlastně vytváří ten dopamin a všechny tady ty mozkové látky, který tady asi nemůžeme jmenovat, aby mě nějaká sociální síť neblokla, na kterou to budu sdílet. Nicméně už jsem prostě ztratila, ne, že bych ztratila chuť něco dělat, ale já jsem vlastně ani na tomhle kanále se nemohla rozvíjet, což jsem si myslela, že když se budu rozvíjet a budu to sdílet i nějak informativně, že mi to něco dá, ale naopak se stalo to, že jsem byla zbržděná, protože jsem se musela pořád dokola zabývat těma stejnýma elementárníma otázkama a odpovědi na ně nikdo nechtěl slyšet, když jsem je opakovala pořád dokola a já jsem absolutně zamrzla a potřebovala jsem prostě růst, ale jak já jsem o tom nedávno tvořila obsah, a zase, kdo mě sledujete, tak jste to zaznamenali, že jsem se víc začala zabývat právě tou pasivní energií a tím, jak s tím pracovat, že prostě chci růst do šířky, kvalitativně, ne do výšky. A já chci prostě tady a teď, kde jsem, já jsem spokojená, ale chci, aby tady ten můj prostor životní a tady ta moje životní etapa měla nějakou kvalitu, abych dokázala předat lidstvu nějakou kvalitu, nějaký kus sebe a abych dokázala to nějak zužitkovat a abych s tím zkrátka dokázala pracovat. Napište mi, co si o tom myslíte. Vy tady tak přibýváte a ubýváte. A já bych s váma chtěla trošku interagovat, proto dělám živák, protože já hrozně ráda interaguju a
strašně mě ničí, že třeba na Instagramu se mi nedostávalo moc velké zpětné vazby jakékoliv. Byť teda, já vím, že já jsem taková dost radikální, že říkám, jako, že když se mnou nesouhlasíš, tak mi to nepiš, ale je to i tím, že já jsem prostě tenhle kanál vždycky brala jako součást svojí cesty. A ta cesta je pro mě prostě důležitá, chtěla jsem ji dokumentovat a namísto toho jsem se stala prostě kanálem, který parafrázoval zahraniční autory a myslela jsem si, jak tady prostě vyhraju na ten trh, protože tady o tom prostě nikdo nemluvil o těch tématech a úplně jsem přišla o sebe samu a hrozně mě to štvalo, takže to je důvod, proč já jsem teď zastavala jakoby tak streamuju tady, jak jsem asi úplně nezastavila činnost, ale jsem to ani neměla v plánu úplně tady s tím přestat, ale prostě tak nějak jako na chvilku přestat s tím mentorováním a spíš tady tak nějak jako opravdu sdílet to, co já dělám a čím se zabývám a bejt chvilku já a nebejt jenom prostě zdroj nějakých informací, které vlastně nikdo nechce slyšet a nikdo je nechce, ne, že nikdo je nechce poslouchat, to bych zase jako mluvila z oběti, ale že jakoby ta masa, která vyhledává informace o tady těch věcech, o kterých jsem mluvila, tak je vlastně slyšet nechce, protože jsem zjistila, že můžete pořád dokola říkat lidem, že jejich realitu tvoří to, co cítí, jak přemýšlí o světě okolo a jak přemýšlí o lidech, ale zároveň nikdo není schopný s tím nic dělat, ale pořád by někdo chtěl další a další informace, když je to hrozně easy. Takže jsem se rozhodla, že budu prostě role model, jak mi to říká můj human design a budu manifestor a budu prostě dělat radikální věci a budu dělat radikální věci, které dělají smysl mně a dávají smysl mně, i když nikomu třeba smysl nedávají, když to lidi štve a budu se zabývat tím, co já teď zrovna cítím. A protože, jak jsem říkala, mám ADHD, tak teď aktuálně vždycky cítím tlak dělat něco, co ani nedává smysl a vždycky, když ke mně přijde opakovaně nějaká myšlenka v různých podobách, z různých směrů a cítím v ní tu sílu a prostě děje se to víckrát, tak dojdu k závěru, že to je asi dobrý nápad, že to je asi ta inspirovaná akce a v té chvíli prostě cítím potřebu zabývat se víc tím demonologickým podcastem a vůbec si dát prostor na to psaní ty diplomky, jak jsem říkala, a vlastně na školu a na všechny ty nové věci, které jsem začala dělat, protože a taky jsem začala brát správné léky, takže už ani nemám takovou potřebu se tříštit do projektů, které prostě jsou jízdou na mrtvém koni a já jsem jela na mrtvém koni, když jsem se tady snažila generovat obsah, protože já nejsem generátor a není pro mě správně se do té pozice tlačit, protože se vyčerpávám neskutečně a nepřináším sama sobě ani žádné dobré pocity, ani žádné výsledky. Ale velice si vážím toho, že mi pořád chodí i zprávy, i komentáře na YouTube, hlavně tam ta komunita nehorázně žije, tam si myslím, že jsou i lidi, kteří nejsou třeba na Instagramu a pořád mi někdo píše, že dělám dobrý obsah, že přináším momenty a já jsem za to strašně vděčná, ale už to nedokážu vytvářet z téhle pozice, z jaké jsem vytvářela obsah doteď. Takže už nebudu generovat. Už nebudu prostě generovat. Jediné, co teď generuju, je teda ten demonologický podcast, protože to jsem vyloženě chtěla jako generativní obsah. Mám strašně moc zdrojů, kde si prostě čtu o různých věcech a zároveň si učím tak nějak historii průběžně, protože jsem byla vždycky mrtvá na historii, nebo hloupá, tupá. A díky tomu si můžu osvěžovat i nějaký jako kapitoly historie, což je wow, protože já jsem si třeba před půl rokem koupila učebnici dějepisu pro střední školy, že si jako osvěžím takový ty základy dějepisu, dějin, ale zase to byl jeden z projektů, tichučko. A zase to byl jeden z projektů, se kterýma jsem prostě velice rychle sekla a nikam to nevedlo. Ale mám pořád tu knížku tak nějak jako po ruce a když se potřebuju rychle zorientovat v dějepise, tak se dívám do té knížky. Když tady nikdo nic nepíšete, zkuste mi napsat třeba, nejenom jak se máte, jak se vám daří, ale jak se prostě cítíte. Já bych tady to vysílání chtěla pojmout spíš jako takový jako živej chat s váma, ale k tomu potřebuji, abyste mi občas něco napsali. Prostě feel good věc. To tady zrovna je teďkon.
Vidím to? Tady? Je. Nevím, nejde to rozkliknout, takže nevím, tady je. Kašlu na to. Už nedávám 15 minut. OK, si dej pauzu. Musím říct jednu věc teda, jenom tak off topic, že svým způsobem mi pořád tak trochu chybí pandemie. Protože že se hrozně líbilo, co bylo na Instagramu během pandemie, jak to tady bylo strašně živý a já jsem pořád houpe ten stůl a budu se podložit. A jak to tady bylo takový jako strašně živý a spousta lidí něco tvořila a strašně se tady trendovaly trendy a bylo to takový fajn. Nic, někdo nic nepíše, nevadí. OK. No to byla taky věc a zase jako nechci vypadat, že si stěžuju, ale že mám pocit, že zkrátka prostě ta zpětná vazba nebyla taková, jak bych potřebovala, aby mě to nějak motivovalo. A já potřebuji trošku jako ten dopaminek, jo, z těch sociálních sítí, takže proto i jsem začala dělat ten podcast, nebo začínám ho dělat, protože doufám, že je tam jako nějaký dopaminek dostanu. To není nic jako proti vám, nebo proti mým fanouškům, sledujícím obecně, ale prostě jsem člověk závislý na dopaminu a potřebuju prostě nějakou změnu teďko. No. A to jsem ještě nedořekla, že vlastně ten podcast na základě toho, jak si to dokážu podložit prostě hromadou dokumentů, které mám k dispozici, tak mně se vlastně líbí představa, že bych měla něco jako ukotveného v nějakých datech a že můžu konečně prostě nevím, mít něco, z čeho můžu čerpat, protože můj obsah tady je hodně intuitivní a je to hodně vyplývající z nějakými zkušenosti, když mám nějaký takový jako historicko-okultní podcast, tak tam můžu prostě čerpat z nějakých knih a můžu parafrázovat a citovat a je to takový jako víc, jak bych to řekla, akademický. A chtěla jsem nějaký téma, o kterém bych prostě mohla mluvit trošku víc akademicky a nejenom vyžváchat o svých vnitřních prožitcích z pozice nějakého jako rádoby mentora, protože já vlastně nevím, jak to víc okomentovat nebo jak to odůvodnit. Prostě jsem to chtěla takhle a cítila jsem to teď tak dobře a potřebuju teď tak nějak jako dělat hodně věcí, které mě baví, protože to tě tak nějak posouvá, že jo. A my manifestoři děláme takový hovadiny, že občas prostě cítíme, že cítíme potřebu udělat něco zrovna teď a jde to dohromady i s mým ADHD, že když cítím prostě energii a zážeh dělat něco teď, tak to jdu udělat, protože zítra už na tom mít energii a chuť nemusím, tak chci prostě využít toho, že mám chuť něco dělat něco, co by mohlo mít výsledky. Teď mi tady přibylo hodně komentářů, vy jste nám je hodný, děkuji. Míša píše, já jsem začala poslouchat tvoje Subliminals a moje manifestace začala být extrémně rychlá. To je strašně super, Míšo. To je strašně super. Já hodně ty Subliminals, já vlastně ani nevím, jestli fungujou. Já se přiznám, že on je to možná trochu placebo, protože člověk má pocit, že něco dělá, i když jakoby nic nedělá, jenom prostě poslouchá šum, ve kterém jsou nějaký jako tlumený hlasy a existuje řada teorií na to, jestli fungují podprahovky nebo ne. Je řada zdrojů, které to potvrzují, a řada zdrojů, které to vyvrací. A důvod, proč já to vytvářím, je, řeknu to na rovinu, dělám si watch time na YouTube. A druhá věc je, že si myslím, že někdy, když člověk jako fakt neví, co dělat, tak je prostě nejlepší říct mu, hele, poslechni si tady tu nahrávku s afirmacema, ať už jsou slyšet nebo ne, je to jedno, ale tady si to prostě poslouchej a můžeš dělat to, co jsi dělal doteď a už nic víc dělat nepotřebuješ. A já si myslím, že to právě lidi jako potřebujou, jo? Že
jim to dá jako i takový pocit, že něco dělají, i když nic jako nedělají a dělají si prostě a žijou svůj život. A v tom mám právě pocit, že lidi potřebují hrozně podpořit. V tom žít svůj život bez toho, aby pořád jako hrotili, jestli dostatečně manifestují nebo ne. Takže Míšo, já jsem hrozně ráda, že ti to pomáhá, že to začalo být rychlý a myslím si, že je to víc než těma afirmacema nebo těma subliminals, tak si myslím, že je to právě tím, že se začala zabývat víc sama sebou a víc svojí hodnotou a že prostě tvoje realita se začala měnit na základě toho, že jsi začala víc všímat sebe. Takže gratuluju a pokračuj a jsem ráda, že se máš dobře. Tom Helča píše, souhlasím s tebou, líbí se mi dlouho tvůj obsah a snažím se na sobě pracovat, trvalo to, ale už to prostě vidím, to, co jsem chtěla a mám a za tvůj obsah jsem moc vděčná. Moc děkuju. Cením si toho, že mi to píšeš, protože mám potom pocit, že moje tvorba, řekněme, má nějaký smysl, i když nakonec, nevím, všichni tak nějak lidi jako já, kteří chtějí tvořit pro masy a zároveň být sami sebou, tak chtějí samozřejmě co největší publikum, ale nakonec ono je nejdůležitější, jestli přijde 1, 2, 3 lidi, kterým to změní život a kteří nepotřebují ani ten vděk, ale vlastně v podstatě je důležitý, jestli vy se cítíte dobře nebo že cítíte, že vás to nějak ovlivnilo pozitivně, že vás to někam posunulo, někam namotivovalo. A i když to trvá, tak to prostě stojí za to. Jo, je jedno, jak dlouho čekáte na to, až začnete žít. A popravdě, já bych pravdu řekla, tak já zažívám nějaké nové osvícení prostě každým dnem. A já nedokážu třeba říct, hele, teď se můj život změnil, protože já takovéhle věci, takovéhle pocity zažívám fakt jako hrozně často. A mění se to jak s mým poznáním, tak jakoby i s tou praxí, protože nakonec ono není důležitý, co víš, ale jak to dokážeš implementovat a spousta věcí, o kterých i říkám na tomhle kanále i na YouTube, jo, i na blogu, jak o tom píšu, tak spousta těch věcí, o kterých mluvím, tak začínají člověku dávat smysl, až když je začne žít a já si uvědomuju, že docela často zažívám nové zážitky, které jsou ale popsatelné pořád těmi stejnými slovy a já to nedokážu popsat novými slovy a proto o tom mluvím pořád dokola, o těch různých změnách, které zažívám a o těch změnách vědomí a já vím, že to zní, jako bych mluvila pořád o tom samém, ale to jsou právě nové zážitky, které pramení z toho uvědomění, které já tady sdílím a strašně mě to posouvá a samozřejmě v tom hrají roli i další věci. Hraje v tom roli to, že mám konečně léky správný na svůj mozek. Hraje v tom roli, že mám konečně partnera, se kterým se cítím nějak stabilně. I věk v tom hraje roli, že jo, protože když člověk překročí 30, já jsem si říkala, jako co to všichni ti 30níci říkají o tom, že se ti změní po 30 život, ale spousta věcí do sebe tak nějak jako zapadne a usadí se, včetně těch otázek, na které si nenašel nebo nenašla odpověď, tak to nějak do toho konceptu zapadne a já mám pocit, že jsem teď paradoxně nejstabilnější, jaká jsem ve svém životě mohla kdy být. Neznamená to, že mám život úplně v pořádku, to ne, ale jak už jsem říkala, chtěla bych teď růst víc kvalitativně než kvantitativně, to znamená, nepotřebuji růst nahoru, chci růst do šíře, chci přibrat do plavek, lidově řečeno, nebo po mým řečeno. Chci prostě dát význam tomu, co žiju tady a teď, protože čas je strašně rychlej. Mně připadá jako včera, když jsem odmaturovala, když jsem šla na první výšku, když jsem se přistěhovala do Prahy. Já mám pocit, že ten čas na FAMu mi tak strašně rychle utekl, že jsem ho absolutně nějak kreativně nevyužila. Jo, že spousta lidí mi říkalo, wow, ty prostě, když půjdeš na FAMu, tak jako můžeš být jako slavná, nevím, autorka, spisovatelka, scénaristka, režisérka, ale mám pocit, že jsem tady ty příležitosti vůbec nevyužila. A kdyby mohla vrátit čas, tak ten čas využiju sakra jinak. Ale bohužel už to tak je, se leví a musím teď využít ten čas, který mám, abych dělala to, co mi dává smysl a co cítím, že já chci, bez ohledu na to, jestli to má nějakou zpětnou vazbu na internetech. Ještě píše Helča,
jsem na tvé Facebook stránce a úplně mě vytáčí ti lidé, co se ptají přesně na otázky, které ty neustále opakuješ ve svých videích i na Instagramu a hrozně mě vadí, že tomu nejdříve nevěnují čas a pak se doptávají, takže ti úplně chápu. Jo, jakože jo. A přitom jako vždycky, když se mě někdo něco strašně složitýho ptá, tak buď odpovídám, je to fucking self-concept, nic jiného v tom není a pořád dokola opakuju self-concept, mentální dieta, prostě nic víc nepotřebuje, žádný rituály, žádný prostě afirmace vlastně ani, jo, to jsou všechno berličky. A nakonec ty lidi vždycky odkážu, tady si přečti tenhle článek, tady se podívej na to video a oni jsou jako, že yes, konečně a děkuju. A já, jako celou dobu je to tady, celou dobu je to na tom profilu a jakože já v podstatě dělám těm lidem sekretářku a zase tolik toho obsahu nemám, aby si ho prostě neposlechli, neprohlédli. Jakože fakt tady nechci kopat do svých sledujících, to vážně ne, ale já si myslím, že ty lidi, kteří tady teď kritizují, tak to ani nejsou mý sledující, jo. To jsou prostě random lidi, kteří sledují 20 tvůrců osobního rozvoje a všechno jako odkejvou a osrdíčkujou a dál prostě žijou svoje srágory a bez ochoty prostě změnit vůbec nějak jako pohled na svět a implementovat lásku do svého života, nebo implementovat tu hojnost do svého života, nebo to, co chtějí, nebo si uvědomit, že ten člověk, za kterým si jdou, že to je taky jenom člověk, který prostě tak nějak jako kadí hnědý bobky stejně jako oni, že to není žádné božstvo. A já si poslední dobou víc uvědomuji, jak strašně, a hlavně až, nebo ne jenom od té doby, ale nejvíc mi to začalo docházet až po tom, co jsem dostala diagnózu na ADHD, jak strašně moc ovlivňuje lidskou identitu, jak strašně moc ovlivňují lidskou identitu hormony. Jak strašně moc se stotožňujeme s tím, že teď prostě se cítíme smutní, protože jsme něco viděli, protože nám někdo chybí, nebo protože jsme si něco přečetli. Jako, řekněme si to na rovinu, tady jako spousta lidí usiluje o nějakého specifického člověka, a když to hypoteticky nevyjde, a já neříkám, že to nemůže vyjít, jo, že pořád si stojím za tím, že specifická osoba se dá manifestovat. Ale když ti to nevyjde z nějakého důvodu, ty za 10 let, za 5 let si nebudeš pamatovat, že ten člověk existuje. Proč se s tím stotožňovat? S tím, že tady ten člověk je ten jediný, kterého můžu mít, protože chci. Jakože můžeš mít, co chceš, ale proč se stotožňovat s tou svojí touhou? Vždyť to je vlastně nízkofrekvenční záležitost. A člověk si vlastně hrozně ubližuje. Děkuji, vy, co tady přicházíte a odcházíte, nevím, kdo tady teď zrovna jste, píše ještě Míša. Já jsem se zaměřila sama na sebe, řešila jsem to snad 1,5 roku a až jsem se cítila fakt dobře, pak jsem začala řešit vztah. Teď se to konečně děje. Přesně tak to je. A k tomu mě dovedla manifestace konkrétní osoby a já to říkám vlastně i v Soulmate Alchemy a myslím, že jsem to říkala prostě snad už jako na všech kanálech. Že i kdyby jste si neměli nakonec toho člověka nebo ten vztah s tím člověkem vytvořit, protože já nakonec taky nejsem ve vztahu s tím člověkem, kvůli kterému jsem to téma začala a došla jsem k závěru, že prostě už nedokážu. Že ta moje představa, že ten člověk je vlastně nějaký makovej v té bohužel svý verzi, tak nejsem schopná se ty představy zbavit. A věřte mi, že jsem se snažila, ale vždycky to od někud přijde. Ale nakonec jsem vlastně zjistila, že to je strašně sofistikovaná cesta k sobě. A to je vlastně něco, o čem mluví filozofové prostě celý roky a ani ne filozofové, spisovatelé, autoři pohádek, sakra, i ten Coelho o tom mluvil, jo, v Alchymistovi. Prostě ty se ženeš za nějakým pokladem a překračuješ řeky a hory a umíráš a znovu vstáváš a nakonec zjistíš, že ten poklad si měl celou dobu doma nebo v kapse nebo prostě v sobě a je tam ten klíč ke všemu a takhle to přesně je. A to mi dala i manifestace konkrétní osoby, že jsem si uvědomila spoustu věcí o sobě, o tom, co chci a co nechci a musela jsem si to sakra přiznat. A to na tom bylo to nejdrsnější, že jsem se musela podívat do očí svým stínům a napřed jsem se snažila teda
celý život vlastně jsem se snažila bojovat se svými stíny. A nakonec jsem došla k závěru, že ty stíny prostě tady vznikly jako podpora něčeho, co tady není, nebo podpora tvý celé osobnosti kvůli tomu, že ti chybí nějaké zážitky a věci, na kterým bys mohla stavit tu svoji mentalitu zdravě. A když ty stíny odstraníš, tak se prostě sesypeš. A tomu jsem se chtěla vyhnout. A tak jsem prostě došla k závěru, OK, tak já ty stíny, já je budu, já s nima nebudu zápasit, protože kdybych měla čekat, až se zbavím nějakých stínů, tak bych nedokázala si vytvořit v životě nic třeba až do smrti. Prostě to úplně smysl nemá. Co pro mě mělo smysl je, když jsem se naučila pozorovat, jak ty moje stíny reagujou. A to se vlastně vracím k těm hormonům, jo. Naše tělo má úplně přirozené reakce na některé potřeby a na některé nedostatky. A tady ty reakce se právě projevují tím, že náš stín vykopne z podvědomí nebo z nevědomí nějakou zvířecí reakci na úplně jednoduché věci, nějakou agresivní a třeba jako hodně nezdravou reakci na některé věci, které se nám dějí v životě. A když se budu snažit ten stín udusit, tak bojuju prostě s větrnými mlýny. To je úplně sisyfovská práce. A já jsem prostě došla k závěru, hele, já prostě ty stíny budu poslouchat. A když mi budou říkat, ať něco udělám, tak to neznamená, že to musím udělat. A naslouchat tedy tomuhle a uvědomit si, že ten můj front-end nemusí vždycky odpovídat tomu, co je v back-endu, jestli mi rozumíte. Že já se omlouvám, ale mě teď rozhodil ten komentář, co teď přišel, protože o tom jsme teď, Lenko, mluvili přesně. Jo. Lenka se ptá na věci, které souvisí s manifestací specifické osoby a teď jsme o tom zrovna mluvili s ostatními. Jo. Za prvé mám teď mentorovací sabbatical, to znamená, že teď nementoruju. A za druhé všechny tyhle informace, a už jsem ti na to odpovídala asi 2krát ve zprávách, a nemyslím to zle teď, jo. Ale to jsou věci, které já mám ve všech profilech. Mám toho plný kanál tady, mám toho plný kanál na blogu, mám toho plný kanál ve škole negativního myšlení, mám toho plný kanál na YouTube. Já o tom mluvím pořád dokola. A ano, jde to. A jak to funguje, teď prostě vysvětlovat nebudu, protože jednak teď mám do podzimu mentorovací pauzu, neřeším to teď, nementoruju. A za druhé tomu věnuju veškerý svůj obsah. Takže já ti děkuju, fakt strašně moc ti děkuju za zájem a za důvěru, ale byla bych ráda, kdyby ses napřed podívala na ten obsah na YouTube, na ten obsah tady, protože jsem se tady tomu věnovala, tomuhle tématu intenzivně asi 3 roky a je tady spousta obsahu na tady to téma. Mám dokonce celý kurz o manifestaci, kde se tomuhle přesně věnuju a mám tam asi 30 hodin obsahu na tohle téma. Takže já vás poprosím, pakliže máte otázky k těmhle věcem, napřed se podívejte na obsah, který dávám na internet zadarmo a třeba i placený, to je na vás, ale nebaví mě pořád dokola odpovídat na to, že já vím, že teď s ním asi hrozně arrogantně, ale mě to strašně vyčerpává. Pořád stejné otázky na věci, o kterých jsem mluvila už milionkrát. Nezlobte se na mě. Omlouvám se, Lenko, že to říkám takhle na rovinu. Nejsi bohužel první, kdo se takhle na to ptá, není to vůbec osobní. Prosím, podívej se na všechny ty videa, přečti si články a pochopíš to. A vysvětluju to tam opravdu podrobně. Děkuju. No, přesně, je to bohužel to, o čem už jsem před chvilkou mluvila s holkama. A je to důvod, i proč jsem prostě vyhořela tady, protože není možné pořád dokola odpovídat na ty stejné věci a uznávám, že nejsem na tak vysoké duchovní úrovni, abych dokázala lidi vést. Já nejsem učitel, dobrý. Já nejsem dobrý učitel, já učím prostě příkladem. A můj příklad teď je, že se zabývám svým životem. Děkuju, Lenko, že to chápeš. Jo, děkuju. Cením si toho. Vážím si to a vážím si
všech, co mi tady píšete a co mě sledujete, protože je mi naprosto jasné, že bez vaší zpětné vazby bych v tom nepokračovala. Jo. Ale jinak teda, Lenko, je to všechno jako, nebo souvisí to s tím, jak to mluvím o všem. Jo. Svoji realitu si tvoříme my všichni sami a naše realita odpovídá tomu, co máme v hlavě. A myslím si, že to, že mi pořád chodí tady tyhle dotazy, že si za to můžu trochu sama, protože já jsem tady to téma manifestace konkrétní osoby přinesla na svůj kanál kvůli tomu, že jsem v tom viděla něco, co se tady prostě neděje a nebo o čem se tady nemluvilo ve velkém tehdy. A myslela jsem, že to trošku vymelkuju a nakonec mi to úplně nepovedlo. Protože, no, nevím proč. Nedokážu to říct. A co by vám ještě řekla? Já jsem předtím něco řešila a už nevím, co to bylo. Napovězte mi. To je tady 3. Třeba si to někdo pamatujete. No, ale já jsem v podstatě mluvila pořád o tom samým, no. Že chci se teď prostě věnovat sobě, abych byla jako mentor, co k čemu. A musím prostě žít i ten reálný život. To doporučuji i vám, žít prostě život. Neřešit pořád nějaké svoje stíny. O stínech jsem mluvila. Protože stínů se nezbavíte, ale můžete se s nima bavit tak... Jo, hormony. Děkuju. Prostě nestotožňujme se svýma emocema. Nestotožňujme se s tím, že my jsme to jedno s tím, co cítíme. Že to, co aktuálně cítíme, je nějaký důraz naší duchovní zralosti nebo nezralosti. Znamená to akorát, že jsme lidi, že jsme zvířata. A že máme někdy reakce, které se nám nelíbí, protože jsme zvířata. Nejsme božské bytosti, to si nenechte namluvit. Ale to neznamená, že nemůžeme mít hlas v tom, co se okolo nás děje, ale musíme jít hlavně příkladem. A to je to, co já se teď snažím. Prostě, když se mi nelíbí svět, ve kterém žiju, tak ho musím začít demonstrovat svým příkladem. Musím začít u sebe. Nemůžu pořád ukazovat na lidi a na tu realitu okolo sebe a říkat, hele, oni nedělají tamto a oni nedělají tamto a teď je drahý bydlení a prostě tam se podvádí, tam se krade, tam se válčí. Nejde pořád jenom ukazovat. Musím ukázat na sebe a říct si, proč já nejsem schopná žít ze své pravdy, proč já nejsem schopná žít bezpodmínečnou lásku, proč já nejsem schopná dát tu lásku a to pochopení druhým lidem, proč já nejsem schopná mít mír ve svém srdci, když já nemám mír ve svých vztazích, když já nemám prostě mír a pořádek ve svých věcech, jak můžu očekávat, že bude mír prostě ve světě. Ahoj Míšo. Ahoj Míšo. Já už se tady v podstatě chýlím ke konci, nicméně jsem prostě chtěla říct, že záznam bude, když tak na profilu, kdyby to někdo chtěl doposlouchat. Já to dám i na YouTube. Nicméně teda jsem chtěla říct, že ve všem platí, že musíte začít v sobě. A neznamená to, že se budete drillovat, že se budete mučit a že budete, nevím, že budete pochybovat o svých schopnostech a že budete pořád říkat, vinit se vlastně z toho, co se děje okolo vás nebo ve vašem životě, že za to můžete vy a že vy si ničíte život a že může to zajít ještě tak daleko, že někdo si myslí, že strašné věci okolo něj se dějou kvůli tomu, že jeho nitro není dostatečně čistý na to, abyste si vytvořili realitu, ve které je mír a tak dále. Ale nezaměňujte vinu a příčinu. A já věřím tomu, že příčina toho, jak vypadá naše realita, je v naší mysli, ale nevěřím tomu, že je nutné se za to obvinovat. To není řešení. Tím, že se budeš obvinovat, že budete odlišovat, jestli jste dobří nebo špatní, nebo jestli jste dost jako vysoce duchovní, anebo jste na nižší frekvenční úrovni, to absolutně nehraje roli. Každý z vás si může začít žít v klidu, ale to není kumšt
něco si vydřít za mě. Za mě je kumšt zkoušet něco dělat, nebo zkoušet něco vytvářet, jenom tím, jak dokážu dýchat, jak dokážu být tady a teď. Ani není potřeba pušovat nějakou vděčnost nebo nějakou pozitivní energii, prostě se jenom neobklopujte věcma a necpěte si je do hlavy věci, které vám ubližujou. A naučte se uvědomovat si, co podporuje ty stíny ve vás a jak na to reagujete. Jak reagujete na věci, které nechcete vidět. Protože vaše nějaké osvícení, nebo i moje, já teď mluvím za své zkušenosti, to vaše osvícení není v tom, že umíte být hodní na lidi, co jsou na vás hodní, nebo že umíte být vděční za to, že k vám přichází miliony a tak dále. Jo. A ani nemusíte být vděční za to, co teď nutně máte. A vděčnost neznamená, že budete každý den jásat nad tím, že máte střechu nad hlavou. Jo. Tak to nefunguje. Tak akorát člověk vytváří ten nadbytečný potenciál. Ale tím, že si zachováte tu rovnováhu, ten klid a tu harmonii, bez ohledu na to, jestli se věci dějou hezky nebo nehezky, a naučíte se sledovat, kdy k vám ta disharmonie přichází a jak z její pozice můžete reagovat a jak vám to může ublížit, tak to je podle mě to, co je potřeba v životě najít. Naučit se být klidnej nebo klidná tam, kde jsem, tam, jak jsem a být prostě v pořádku bez ohledu na okolnosti. A tehdy se ty okolnosti začnou měnit. Když já dělám věci, které mě drží v harmonii. Nikdo už nic nepíše. To je ode mě asi všechno. Já to teda pro dnešek ukončím. Děkuju všem, co jste přišli a co jste mi poslouchali. Napište mi, když tak, až zveřejním příspěvek, tak mi napište do komentářů, co si o tom myslíte. Já tu zpětnou vazbu cením. A díky, Jíťo, díky taky tobě. A ještě se tady takhle budu prostě objevovat. Jenom nebudu jako vytvářet žádný prostě fucking grafiky a pušovat ze sebe nějaký moudra. Ale ráda si určitě poslechnu, jak se daří vám a budu se těšit na někdy příležitostně příště. Takže papa. A Míšo, jestli tady seš, tak o víkendu dojedu, jo, příštím. Ale máma to ví. Ještě to musím napsat zbytku rodiny. Tak jo, tak se mějte fajn. Papa.